Ostrovy uprostřed vln oceánů jsou pro nás suchozemce obestřeny pláštíkem tajemných krás. V naší vlasti je jenom několik ostrovů, umístěných uprostřed větších jezer, rybníků nebo řek. Mezi pražskými břehy Vltavy se ty alespoň trochu větší dají spočítat na prstech jedné ruky. Jeden z nich přitahuje zvídavé pohledy diváků už více než stovku let. Jmenuje se Štvanice. Starý zimní stadion takovýhle ruch už dávno nezažil. Opět byl jednou zaplněn skoro do posledního místečka. Viděl už ledacos, stadion i celý ostrov. Pražská šlechta sem kdysi svážela chycenou zvěř a s pomocí honicích psů na ní pořádala štvanice. Prostí Pražané mohli přihlížet z obou břehů Vltavy. Poprvé jsem spatřil štvanici v roce 1931. To byla ve výstavbě zrovna. Na starou hokejovou štvanici vzpomínají naši mnohonásobní reprezentanti František Pergl a Miroslav Charoust. A první plocha byla v roce 1932. Původně stadion byl přikrytý, mantinely byly pohyblivé, to znamená, že když takový Jarda Císař se rozjel, tak vám rozbil polovinu těch mantinelů. Na mě tedy to prostředí působilo takovým domácím dojmem. Trošku jsem ovlivněný tím, že jsem tam vyrůstal jako kluk, jako žák, jako dorostenec. A můžu vám říct, že když jsem přešel potom do nové haly ze Spartou, tak se mi zdálo to prostředí takový odcizený, takový chladný. Už mě tak nevrostlo prostě do duše jako ten zimák. My jsme tam byli jako důvěrně srostlí. Celým tím prostředím Štvanice jako takový, že tam strávili prostě část svého života, možná nejkrásnější část. Štvanice lákala i filmaře. V roce 1909 zde natáčel jeden z našich prvních kameramanů, Jan Kříženecký. Jeho film ze Štvanice se však nezachoval, pouze fotografie. Od něj i od ostatních fotografů, které upoutala zdejší příroda, lidé, stavby. První velkou zdejší stavbou byl místní jez. Před tímhle vybudovaným v roce 1907 tu už býval od 14. století nejdelší a nejstarší jez v Praze. Voda, kterou zadržel, poháněla skupinu mlýnů na pravém břehu Vltavy. Plavební komory byly vybudovány v letech 1911 až 1914. Dnes prodělávají plavební komory osud celé Štvanice. Generální rekonstrukci. Malá plavební komora musí vyhovovat současným požadavkům lodní dopravy a proto bude dvojnásobně prodloužena. Koncem roku 1985 bude její stavba připravena pro montáž technologie, konkrétně u zavíracích vrat. Rekonstruována je také velká plavební komora a celá střední dělicí zeď, oddělující plavební rejdu od odlehčovacího koryta Vltavy. Přímo v něm se buduje ještě další nová sportovní stavba, tréninková dráha vodních sportů, kde si budou moci slalomáři nasimulovat podmínky horských řek Krkonoš nebo třeba Himalájí, podle toho, pro kterou vodní trať bude nutné trénovat. Škoda, že zdejší uzavřené okolí nedovoluje vybudovat prostor pro diváky. Je 25. května 1985. První nákladní loď proplouvá obnovenou velkou plavební komorou. Staňme se na chvíli svědky záblesků vltavské romantiky uprostřed Prahy.
Ostatní stavby takzvaného vodního díla Karlín mají být dokončeny do konce roku 1986. Na západní špičce ostrova se vypíná nad řeku další štvanická pamětihodnost. Vodní elektrárna, postavená v roce 1913. Až do roku 1972 vyráběla ročně 7300 MWh elektrického proudu. Pak už tři přestárlé Francisovy turbiny vypověděly poslušnost. V podzimních měsících roku 1984 začala její rekonstrukce, která má být dokončena v roce 1987. Tvář historie tu však musí zůstat zachována. Oprava budovy je proto značně náročná. Vyrobit je třeba původní okna, střechu i další historické doplňky. Jenom techniku nemá už dnes smysl opravovat. Francisovy turbiny nahradí tři nové kolenové Kaplanovy turbiny, které ročně vyrobí čtyřnásobek starých Francisek, přesně 29 108 MWh elektrického proudu. Hlavním symbolem štvanice je však už dlouhou řadu let tenis, vzpomíná zasloužilý trenér Miloš Konrád. Celý areál byl štvanický vlastně dřevěný. Dřevěné byly ploty, dřevěná byla klubovna, dřevěné byly tribuny, tomu trošku pletiva a celému tomu areálu vévodila klubovna, která už na tehdejší dobu se mi zdála jako velmi moderní. Dole bylo 6 dvorců, z nich myslím, že za pozornost stojí hlavně dvorec číslo 1. Jednička, jak jsme ji říkali, byla vlastně nejlepším dvorcem na světě, protože nikdy tam nefoukal vítr. Kolem areálu byla louka, takže i hráči, kteří dělali posilovací cviky nebo fyzičku, jak teď říkáme, tak měli možnost si zahrát fotbálek, zaběhat si právě na té louce. A pokud bylo teplo a Vltava tehdejší doba byla čistá, tak samozřejmě všichni jsme se chodili koupat tady na stranu k jatkům. To vše je už dnes historie. Nový centrální tenisový kurt na štvanici otevře své brány 9. května 1986. Plocha od Negrelliho viaduktu až po Hlávkův most bude zcela patřit jednomu z našich nejoblíbenějších sportů. Na centrální dvorec se vejde 7200 diváků. Pod ochozy bude schována cvičná tenisová hala s dvěma krytými kurty. V okolí bude ještě dalších 10 otevřených tenisových hřišť. Finálový kurt, který bude na místě dřívějšího tenisového stadionu, pojme 800 diváků. Stavba bude stát skoro 90 milionů korun. A pozor, pouze 25 milionů hradí ČSTV. Zbytek 65 milionů ušetřili stavbaři metra trasy 3C, aniž jakkoliv ochudili její cestující. Možná, že by jim měl být za to přiznán volný vstup do jedné z čestných lóží, alespoň na dobu 10 let. Celá stavba bude odpovídat špičkovým světovým parametrům. Jenom houkání vlaků, jestli vůbec dolů na kurt dolehne, zde bude připomínat staré časy. Východní část ostrova za Negrelliho viaduktem na své konečné dořešení teprve čeká. Zatím je zde veřejné koupaliště, které tu má ještě mnoho prostoru k rozšiřování. A neměla by to být příliš vzdálená budoucnost, stejně jako rekonstrukce zimního stadionu, na kterém končí spartakiáda obvodu Prahy 1. Pak teprve bude kouzelná tvář ostrova v centru Prahy dotvořena. A nevadí, že se nejmenuje Havaj nebo Tahiti, ale jen tak prostě Štvanice.